Nastavení detektoru před testem. Ve 3 tónu. Citlivost na 18. Druhý kanál. Threshold na 14. Odladíme si přesně zem, tak aby detektor byl sladěný. Pojedu úplně přesně na ticho. Tak, první test na klasickou sockorunu. Jdeme do pixly. Číme. Jeden. To hodně zeslábl. Vytáhni malinko. To není malinko. Pomalej. No nějakých 32, 33 je jistý. Pak už by to bylo takový 34, už je tušení stínu. Jako. Pomalinko vytahuj. Tři, teda ještě brát určitě. Tak další budeme testovat malinký stříbrňáček, takhle. Pixly. A jeden. Zpátky je pomaličku. 23. 23, 24. Ještě malinko zpátky, 23, velký. No, ještě kusí nebude venku, no. A 23, no. Tak, další na řadě je tříklejcár Kamera 6. Tříbrnej. No už to jak zmizelo. 28. Tak, menší. 10 halíř hliníkový, komunistický, klasický. Teda socialistický. Jdeme. Trošku přeskakuje chlapec. Pátky. No, 24 už je pěkně.